Takže ahoj, já jsem Hubert Kenny Ludvík, bývalý hráč za Sinners a dneska si povíme, jak trénují profesionální hráči. Tak pojďme se na to kouknout. Celkově ten trénink byl docela časově náročný. My jsme se vždycky sešli ve 12, skončili jsme v 6, měli jsme jednu teorii, měli jsme 4 praktisy proti týmům, potom nějakou tu zpětnou vazbu. Někdy teda musím říct, že potom dní už jste jako fakt unavení, že už jako jdete jenom vypnout někam si zaběhat nebo takto. Jak v každém sportu. Takže tenhle trénink je vlastně základ, ale těch povinností je mnohem víc, co se týká sponzorů, dojíždět na různé marketingové záležitosti, cestování na turnaje a vlastně těch mentálních koučů, kteří vám pomáhají vyrovnat se s tím stresem, dokáže vás jako připravit na ty vlastně nervové situace, kdy zachovat klid, kdy naopak podpořit svůj tým. No a potom máme ještě takovou věc, jako jsou koučové na fyzio, aby jsme měli dobrou fyzičku, aby jsme byli zdraví, aby jsme dobře spali potom. Takže vás bude určitě čekat nějaký cvičení, běh a samozřejmě i tohle do toho patří. Takže vlastně ten můj den toho prohráče vypadal tak, že ráno jsem vstal, šel jsem si například zaběhat, aby vlastně mi začal fungovat ten mozek. No a potom to vypadalo tak, že jsem si nastudoval nějakou taktiku, jdeme tomu pistolky se mi líbí například od NIP, a ty pistolky jsem potom přišel za mým týmem, šli jsme na náš vlastní server, řekl jsem každému hráči, jako co má kdo dělat, kdo kde koupí granát, kdo kde stojí. A například, dejme tomu, máme nějakou miráž a chtěli jsme smokovat Ačko, takže dejme tomu, že jsem řekl Bašťovi a Neofragovi, ať si koupí smoke, my jsme šli z paláce a bum, nějaký ten čas, jsme to rašli a vlastně tak vypadalo to pistolkový kolo. A takhle to vlastně vypadá s každou taktikou. Kdy my vlastně, pokud něco nevymyslíme, co se nám stávalo hodně, že jsme nic nevymysleli, tak jsme vlastně kopírovali taktiky od těch nejlepších týmů a jako, jak teda můžete vidět, tak nám to hodně vycházelo. Někdy to je tak, že si najdeme zápasy proti Astralis a NIP nebo G2 a chceme se předvíst, takže třeba s klukama, jo, občas se někdy chytnem, že uděláme nějakou šílenou věc a ti prohráči jsou potom z toho překvapení, takže nás třeba potom aj nebrali na ty praktici, protože jsme byli jako šílení, jsme vybíhali smouky a tak. Ale vyloženě se snažíme spíš natrénovat ty věci, které umíme a chceme opravdu vědět, že to proti těm týmům funguje, protože týmy jsou nejlepší celosvětové, tak chceme vidět, že OK, tak tady Astralis si to hlídali tady, příště musíme jít tímto otvorem. Jo, příště si tam musíme flashnout, protože tento hráč nebyl blind. A takhle postupně vlastně zjišťujete, jak to funguje proti těm nejlepším týmům, kteří jsou vlastně u nás celosvětově špička. Jestli jsem byl nervózní, když jsme možná měli ty první tréninkové zápasy proti takovým týmům, tak jsem se lehce chtěl předvíst, takže to určitě hrálo v hlavě nějakou roli, ale potom to nevnímáte, protože se snažíte jako strašně soustředit na to, abyste dělal to, co od vás ten tým chce a od to, co máte jako naučený, takže to už potom nehrálo žádnou roli. Abychom se vlastně jako tým posunuli, tak je důležitá diskuze o tom, co se vlastně na té mapě děje a co se stalo. Takže často se dostáváme do nějakých, jdeme tomu hádek, kde to někdy může aj vytéct, že někdo může lívnout TeamSpeak, někdo může se naštvat na druhého spoluhráče, nějaký slovní výměny tam můžou být. No, ale na konci se prostě musíte najít nějakou společnou cestu, protože vlastně každý člověk má úplně jiný pohled na tu hru, jak by se mělo hrát. Takže jdeme tomu, že třeba Adam si myslí, že tuhle situaci zahrál dobře, ale tam třeba Jirka si myslí, že ho mohl zahrát jinak. Ale ty nevíš, co se děje tomu člověkovi v dané hlavě pod tím stresem, takže to nedokážeš ovlivnit. No a vlastně takhle se jako postupně posouváte, snažíte se řešit, co bylo špatně, kdo kde mohl stát, kdo kde mohl být, kdo kde mohl pomoct. A takhle si vypadá ten feedback a takhle potom se pomalu postupně zlepšujete a ta chemie v tom týmu je více jako celistvá. Takže coach v Counter-Strike má pro mě takovou roli, že by měl ty hráče víc usměrnovat, protože se strašně moc krát stane, že ti hráči budou spolu diskutovat i v oficiálních zápasech, kdy prostě bude ten nátlak na toho hráče a teď se to tam bude slovní přestřelky, jo, ty jsi tam nehodil ten granát a ty seš dement a ty seš blbec. No takže ten coach by měl dát pauzu a říct stop, tady se kluci musíme odrazit, ale taky ten coach musí rozhodně vědět o tom Counter-Strikeu ne víc nebo stejně co ti hráči, takže musí přinést něco nového a říct, hele kluci, teď jsem dělal skvělou metu, co tady hrajou Astralis, nebo chlapci, teď tady vidím, že tento granát úplně dal game changer té hře, takže tohle si myslím, že by správný kouč měl zahrnovat. A co se týče toho respektu k tomu kouči, tak ti hráči by měli mít toho kouče jako nějakou autoritu, chovat k němu respekt, protože ten člověk vám chce pomoct, ten člověk tam je pro vás
a vlastně si dokážete spolu udělat nějaký to kamarádský pouto a díky tady tomuhle to potom všechno bude fungovat mnohem líp. Vím, že je to hodně povinností, co vlastně Counter-Strikeový profesionální hráč musí dodržovat, ale myslím si, že to potom za to stojí. Když jsme hrávali proti těm NIP nebo proti Astralis a já jsem začínal s Counter-Strikem a byl to můj největší idol, role model a potom jsem dokázal i s ním nějak soutěžit, tak to byl skvělý pocit, určitě to není nereálný, takže věřím tomu, jakýkoliv máte sny v hraní, tak si myslím, že pokud do toho dáte čas, jak ve sportu, jak v čemkoliv, tak to dokážete.